Hezký den, vážení diváci. Vítám vás u zpravodajství 8. týdne, které pro vás připravila Strakonická televize. Od strakonického zázraku uplynulo 300 let. Další klostrmán vyrazil do světa. Sportem proti drogám již po 20. Třísté výročí zázraku, díky kterému byla zachráněna dcera správce strakonického panství Rozálie Hodánková, si nejen strakoničtí připomněli v rytířském sále Strakonického hradu. K zázraku došlo 22. února 1718, kdy do náhonu dnes již neexistujícího pětikolského mlýna spadla malá Rozálie Hodánková. Když ji lidé asi po půl hodině vytahli z ledové vody a ona se probrala k životu, řekla mamince, že viděla živého Jana Nepomuckého, který ji ubezpečil, že se neutopí. Později byla tato událost posouzena jako hodnověrná a uznána za podklad ke kanonizaci. Hostem tematického odpoledne, které bylo věnováno svatému Janu Nepomuckému, byl i znalec křesťanské ikonografie profesor Jan Rojt. Ve své přednášce zdůraznil, že kult Jana Nepomuckého vznikl ještě před jeho kanonizací. Ty důkazy toho kultu známe především z výtvarného umění a jsou to rytiny v knize Jiřího Bartolda Pontána z Breitenberka Hymnorum Sacronum Libri Tres z roku 1603. Tedy vidíme, že Jan z Nepomuka, z Pomuka, nebyl žádným světcem nuceným, ale jeho kult se objevuje v Čechách dávno před Bílou horou, dávno před jeho kanonizací. Svatý Jan Nepomucký je světec, který má evropský rozměr a ostatně vždycky říkám, ty hvězdy, které má Evropa na své vajce, tak to jsou i ty hvězdy svatojánské. Velká účast lidí v rytířském sále Strakonického hradu potěšila faráře Romana Dvořáka. Jsem mile překvapený, že se zaplnil do posledního místa sál, a to nejenom strakonickými a lidmi z blízkého okolí, ale velkou radost mám z poutníků z Nepomuka, tedy z rodiště svatého Jana Nepomuckého, a potom také ze Sušická, ale také z Vodňanska, Blatenska a dalších míst. Myslím, že opravdu tahle ta událost má význam nejen pro nás ve Strakonicích, ale význam, který přesahuje naše hranice. Lidé ve Strakonicích si svatého Jana Nepomuckého připomenou ještě v den jeho svátku 16. května, a to bohoslužbou v kostele svaté Markéty a následným koncertem barokní hudby. 13. února před 170 lety se narodil spisovatel Karel Klostrmann, který ve svých románech věrně zachytil život na tehdejší Šumavě a v Pošumaví. 170. výročí narození Karla Klostrmana si připomněli také v měšťanském pivovaru Dudák, kde přesně na den pokřtili nový 12-stupňový světlý ležák spojený se jménem Karla Klostrmana. Jeho kmotrem nebyl nikdo jiný než ředitel Národního parku Šumava Pavel Hubený. Drahý příteli, já ti přeju, ať v tomhle roce 170. výročí a nejmín 20 let poté jsteš nejprodávanějším pivem toho dostupu. Může to říct? Může, to by bylo hezké. A ať tě prostě lidi chtějí, ať tě pijou třeba v lahvi před tou hospodou, když kouře. Takže přeju ti hodně štěstí. Společně s tmavou třináctkou se tak nová světlá dvanáctka stává dalším členem strakonické rodiny Klostrmanů. Jehož receptura ctí historii a poctivost tradičního pivního řemesla. Je to silná značka a Klostrmann má dneska na tom trhu úspěch i u těch značkovějších hospod, řekněme takových těch luxusnějších. Tak to sami si slibujeme i od světlýho Klostrmana, který by právě měl oslovit hospody dneska s těma lepšíma konkurenčníma značkama. Křtu nového piva se zúčastnil také předseda Institutu Karla Klostrmana František Sáček, který autorovi receptury nového piva Dušanu Krankusovi předal zlatou medaili Karla Klostrmana a řediteli Národního parku Šumava Pavlu Hubenému spisovatelův portrét od Jarka Dvořáka Šumavského. V letošním roce plánuje strakonický pivovar uvařit 250 hektolitrů světlého ležáku.
když dobrovolný ochotnický gymnaziální ansámbl Doga nastudoval v roce 2002 rozpustilou zpěvohru na motivy Františka Ladislava Čelakovského Lesní pana a Toman jako svou první hru vůbec, nikdo netušil, že se k ní po 15 letech ještě vrátí. 15 let je 15 let. Povede se novým studentům na prahu dospělosti zopakovat úspěch prvního představení svých předchůdců? Tuto otázku si položil i režisér a gymnazijní profesor František Kos, který si je vědom, že dvakrát do téže řeky nelze vstoupit. V předmluvě tištěného programu přiznává, že pro jistotu pozměnili osudy postav, celý rámec hry a přidali druhý název Hody divých žen. Vytvořili jsme tak nový tok, řeku, do níž vstupujeme poprvé, píše František Kos. Sukces hry, nastudované znovu po 15 letech s trakuňskými gymnazisty, ale nespůsobily pouhé změny ve scénáři Lenky Kubelkové, nýbrž především skvělé herecké výkony. Všichni byli úžasní. Představení mělo skvělou atmosféru, publikum nádherně reagovalo na každý vtip a výborně se bavilo. Doufám, že strakonická premiéra nebyla zároveň derniérou a že v dohledné době se dočkáme reprízy. V minulém zpravodajství jsme slíbili, že se ještě vrátíme k domácímu zápasu, ve kterém strakoničtí házenkáři v tradičně bílých dresech remizovali s Kopřivnicí 27-27. V minulém zpravodajství jsme vám slíbili, že se ještě vrátíme k domácímu zápasu, ve kterém strakonští házenkáři v tradičně bílých dresech remizovali s Kopřivnicí 27-27. Zápas nezačal pro strakonické házenkáře dobře. Kopřivnický tank se rozjel a nemilosrdně pokračoval. Poločas skončil s pětigolovým rozdílem v neprospěch domácího celku a na obzoru se rýsoval debakl. Strakonickým se nedařilo prolomit důslednou obranu hostů a neproměňovali ani vyložené šance. Po změně stran soupeř zvýšil náskok na 16-10, ale to bylo naštěstí vše, co mu domácí na svém hřišti dovolili. Ofenziva strakonických byla zahájena. Hlediště bylo ve varu, když Michal Sbíral v 50. minutě zajistil strakonickým vedení na 23-22 a 5 minut po něm Tomáš Nejdl zvýšil na dvojbrankový rozdíl 26-24. Kopřivnice ztratila dech, domácí byli při chuti, jenomže po dvou hrubých chybách opět inkasovali. Vyrovnání zařídil kopřivnický Hanus pouhých 49 vteřin před koncem zápasu. Závěr utkání patřil strakonickým, ale gól do kopřivnické sítě nepadl. Poslední infarktová situace nastala těsně před závěrečnou sirénou, kdy kapitán domácích Mošovský z volného hodu trefil břevno. O remíze bylo rozhodnuto. Potom, co jsme byli minus 5 nebo dokonce minus 6, tak otočit zápas během 15 minut, vzít z něho bod je samozřejmě dobrý. Na druhou stranu, když je dokonce možná necelých 120 vteřin, už to ani nevím v té činnosti, jak to bylo, a jsme plus 2 a doslova věnovat hostím, protože to byly jenom dva v podstatě breaky, kterýma mohli srovnat, protože na tu postavenou obranu tím, jak byli nervózní, že samozřejmě útočilo by se jim velice špatně. Jo. Především ta poslední při té pasivitě, tam tvrdím, tam má skončit balon mezi divákama a my se máme postavit dozadu, tak to si myslím, že je fatální chyba a tady z toho pohledu mě to trošku mrzí. A ještě navíc, de facto jsme měli na konci přesilovku, kdy jsme to riskli bez brankáře, 8 vteřin do konce, 6 na 5, tam jsme to nevyřešili dobře, hráli jsme to jeden na jednoho, co jsme ani nechtěli, to jsme nechtěli, to je to nejsnažší pro tu obranu, jak to ubránit, tam prostě měla být volná střela. Z jedno nebo druhého křídla, to se tak jasně nabízelo, bohužel to nedopadlo. Když skončil zápas, jsem nevěděl, jestli se radovat nebo ne, nebo bylo to rozpolcené. Byl jsem trošku rozpolcený, nicméně, když vezmu, jak byl průběh utkání, tak
40 minut jsme byli možná lepší týmem, posledních 20 minut byli Strakonice lepší, to znamená asi myslím, že spravedlivé dělení bodu. No. Já jsem říkal už před zápasem, že tady je strašně těžké a bude tady strašně těžké vyhrávat, to znamená, že možná asi i spokojenost. Kopřivničtí prohru Zubří ve Strakonicích nebrali jako varování. Věděli, že to nebudou mít na jihu Čech lehké. To nebylo varováním, já jsem to věděl vlastně prakticky od začátku sezóny. Ono vždycky, když ten tým postoupí do nějaké ligy, kde je nováček, tak ty první dva zápasy se otrkává a potom když má bouřlivé prostředí, tak je tam těžké vyhrávat směrem ke konci soutěže, je to o to těžší. Jo. To znamená, mě to nepřekvapilo, že tady Zubří prohrálo, myslím si, že tady ztratí body ještě někdo určitě. My víme a byli jsme na to připraveni, že Strakonice hrajou 60 minut, že prostě nic nevzdávají, hrajou si pořád svoji hru a čekají, co provede soupeř. A dneska jsme provedli strašně moc technických chyb. De facto jsme vrátili do zápasu od té nějaké 5. 6. minuty druhého poločasu. Prostě jsme vraceli tím, že oni postupně ukrajovali ten náš náskok, až jsme najednou tekli minus 2. No. Nejlepším střelcem domácího týmu se 6 góly se stal Eduard Wild, zimní posila Strakonic, kterého diváci zvolili i srdcařem zápasu. Poprvé v jarní části vyšli strakonští házenkáři na prázdno, když v 16. kole extraligy podlehli na hřišti mistrovské Dukly Praha 24-32. Ve šlágru 24. kola hokejové krajské ligy strakonští hokejisté vyhráli nad Milevskem 4-5, když o vítězi rozhodlo prodloužení. První letošní bod získali strakonští florbalisté, kteří v předposledním 21. kole Národní ligy hráli doma se čtvrtými Panthers z Praha v normální hrací době nerozhodně 8-8. Bohužel v prodloužení hned v první minutě inkasovali a zápas prohráli 8-9. K zápasu a ke zhodnocení florbalové sezony se vrátíme v příštím zpravodajství, stejně jako k našim hokejistům, kteří, když nic nepokazí, přeberou po posledním zápase pohár. A pojďme k dalšímu sportu. Jubilejního 20. ročníku turné ekonomických služeb Sálové Kopané, který se uskutečnil opět pod heslem Senioři a mládež proti drogám, se zúčastnilo asi 150 dětí a dospělých. My hrajeme tenhle ten turnaj celých 20 let pod heslem Senioři a mládež proti drogám, protože si myslím, že nejlepší v boji proti drogám je prevence, dát příležitost mladým lidem pro to, aby smysluplně využili svůj volný čas, a mám za to, že sport a konkrétně fotbal je krásnou aktivitou, když děti nebo mládež už od útlého věku se bude věnovat sportu, tak je nenapadné, aby hledali nějaké uspokojení v drogách nebo smysl života v drogách. Turnaje, který trvá od listopadu do ledna, se pravidelně účastní přípravky a seniori. V kategorii přípravek poměřilo své síly 6 týmů. Úroveň si myslím, že je velice slušná na kategorii přípravek, a když nastoupí například strakonický junior, už je tady vidět, že ty děti opravdu hrajou na velice kvalitní úrovni. Seniori dali dohromady 5 týmů. Do turnaje nastoupily ekonomické služby Saharu, Katovice, Safari a Stará garda. U této kategorie byla patrná velká radost ze hry. Tuhle tu akci drží zájem účastníků. Já mám dobrý pocit, že už v průběhu roku se mě ptají ti dospělí, jestli ta akce je zase plánovaná, jestli proběhne, už se na to těší. Těší se na to, že se setkají s kamarády, se kterými se potkávali v aktivním sportovním věku na fotbalových hřištích. Takže tohle je akce, kde nejde v první řadě o body, o to vyhrát, ale o to, že se odehrává v přátelském duchu. Vítězem jubilejního 20. ročníku turnaje ekonomických služeb v Sálové Kopané v kategorii seniori se suverénně stal tým Saharu, který prošel zápasy bez jediné ztráty. Na druhém místě se umístily ekonomické služby Strakonice a na třetím Safari. V kategorii přípravek se nejlépe umístilo družstvo FC Volině 2013. Vítězi turnaje byl předán putovní pohár, který si svou podobu uchovává už 20 let.
Vážení a milí diváci Strakonické televize, a to je z našeho zpravodajského bloku vše. Přeji vám úspěšné a pohodové dny.